Čus čus, já jsem M5 a vítám vás u mého dalšího videa. Tentokrát s četou tigrů z našeho klanu CZ Lvy. A můžete vidět, že naše četa se řadí v této hře mezi top tier. Kombinaci 3 tigrů jsme si zvolili úmyslně. A náš cíl byl jasný, držet se spolu a prorašovat to tady touhletou levou stranou. Možná si říkáte, replay s Tigrem 2 už jsem dělal. To máte pravdu, ano. Ale ne takhle v četě. A jelikož tady ta bitva se nám vedla, se rozhodl, že se s váma o to podělím. Tak, tady jste mi mohli vidět na úlování a T-32 americká prostě neprobila. Tady moji dva spojenci se snaží jet tím už slabým. Tak tady jsem nasvítil trapného stíhače, ale teďka z nepochopitelného důvodu ten ho neprostřelil jako co to je. Tak jako říkám, tak to ne. Zapolelo. VZ-111, mám ho taky, je to výborný tank. Ovšem jeho palebná síla je trošičku slabší a evidentně nevěděl, kam má Tigra 2 střílet. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Dejte rozkaz k palbě. Nevidím cíl. Tady zkouším ještě KV-85, když se po ní moji spojenci snaží. Jim nepomohl. Tak, tady přímo si zaměřím úplně rovnou do Gantmantletu a bum, prošlo to. To jako, nevím no, ani jsem během hry jsem si toho nevšiml, ale teďka tady z tohohle videa, nevím no, tak si myslím, to nemělo projít, ale tak já se zlobit nebudu. Je po nich. Najdi nám další cíl. Tak tady nám trošičku zatrhla komunikace. Spoluhráči se nečekajíc na mě tady vyběhli na nepřítele, tak já jsem říkal, zastavím tady IS-3 nebo aspoň schytám jednu ránu, protože byli už chlapci nastřílený, já jsem si to mohl dovolit, přejíždím dál. Ale za 111 z boku, to je prostě papír, jako vesměs každý tank. Střela dokud můžu. Jeden spojenec tady záhadně umřel, no ale co už. Tady si vychutnám toho stíhače, který mě tam trošku iritoval. Ale AFK 3485, říkám, fajn, dobrý, že bych měl 6 killů, zkusím. Jako myslel jsem si, mohla by uhořet, ne, jako Tiger 1 mě ji prostě vezme. Škoda. No a tady v této fázi už začíná jenom prostě klasický hantění, hledáme všechny tanky možný. Říkám, výborně, 6. kill bude. Teď jsem to vyžral já jemu. Říkám, no náš Horn, vydá, zkusím to. No tak, tady se mě slezla ruka po myši a šlo to, no víte kam.
Tak, naši spojenci obsazují základnu. Náš Horn je tam za kopečkem. Já jsem se vydal jet tady spíš tímhletím údolím. A teďka jste si mohli všimnout, že na pravé straně náš spojenec dostával čočku, takže pravděpodobnost, že budou právě na tom kopci, se potvrdila. No, dokonce už mě nasvítili. A jsou tady. Někde taky ne. Ale ten Tiger 2 je strašně těžký, ten než to vyjede. Tohle zas pobytě. No, to si taky někdy říkám. No, už to je pomalá plechovka, tyjo, já trošku zaspím na startu a než dojedou do bitvy, tak už je konec války, jo. To je jako výborný. Ledešť. Tamhle v lesíku. Záhodně mě proběhla než spodního plášnu nebo tam dopředu kolečka. To je všechno. Tak jo, já jsem M5 a doufám, že se vám mé video líbilo. Dejte like nebo koment, případně sdílejte, budu jenom rád. Tak čus.